Dobré ráno, dobrý den, u někoho dobrý večer. Dneska si udělám jednu retro specialitu, a to salamandr. Potřebné suroviny vidíte před sebou na obrazovce. Jenom tentokrát jsme dělali bez cibule. Přichystáme papriku, rajčata, česnek a párky, které následně pomeleme. Místo párku by měl být správně salám. No, my použili ty americké gumové párky. Česneku dáváme tak od oka, no my máme rádi hodně česneku. Takže jsme dali zhruba, 7 stroužků. Opravdě, ty americké párky, to je jedna velká katastrofa. To maso nevidělo ani z rychlíku. Je to spíš taková hmota, co párek pouze připomíná. Poté směs osolíme, opepříme a přidáme kečup. Pořádně promícháme a směs máme připravenou. Teď si přichystáme sýr, který nastrouháme na hrubo. Pečivo rozkrojíme na polovic a začneme ho ládovat. Na každý kousek dáme zhruba velkou lžíci hmoty, na kterou potom půjde sýr a jsme připraveni. Troubu předehřejeme na 200 stupňů a budeme zapékat zhruba 5 minut, dokud se nerozpustí sýr. 5 až 10 minutek. Tak, to je vončo. A máme hotovo. Salamandr není nic složitého a opravdu byste ho měli vyzkoušet. Dobrou chuť přejeme a na viděnou u dalšího videa. Děkujeme za odběr, like a komentář.